Krásné dobré ráno, já vás vítám u dalšího vlogu. Ještě jsem vám chtěla ukázat tohleto. Je to náš dnešní oběd. Máme to i na zítra, protože manžel toho udělal hodně, takže tím se dostávám k tomu, že to dělal manžel. A jmenuje se to tuňákové karbanátky a je tam v podstatě samozřejmě tuňák, pohanka, lamanka, mrkev, vajíčko, uzený tofu, hořčice, lněný semínko a sůl, pepř. Myslím si, že to bylo dobrý. Je to hlavně zase něco jiného a peklo se to teda v troubě. K tomu jsme měli bramborovou kaši a manžel ještě dneska dělal česnečku, kterou jsem dělala, je to asi 2 dny zpátky, strašně mu chutnala, takže ji dneska chtělo znovu, takže si ji udělal. Takže náš dnešní oběd. No a já se zítra chystám jet na nákupy. Potřebuji jet do Lidlu, protože já do Lidlu jezdím tak jednou za měsíc, protože jak mám stravenky, tak tam je neberou, že jo? Takže tam zase tak často úplně nejezdím, když potřebuji čerpat na stravenky. Mě tady hrozně ruší ty holky, takže omlouvám se, že mluvím úplně už z cesty. Takže zítra se chystám do Lidlu po dlouhé době a potřebuji se teďka napsat nějaký seznam věcí, co potřebuji dokoupit. Hlavně ještě na cukroví, protože se chystám dělat. Já jsem asi tady v tomto nepoučitelná, ale ještě se pokusím o nějaký zdravější cukroví ze špaldové mouky. Já jsem před 2 lety dělala i z pohankové mouky cukroví, nikomu to nechutnalo, bylo to fakt. Nebylo to dobrý vůbec. Ani pes to nechtěl, jo. To říkám na rovinu. Takže pohankovou mouku a to cukroví vynechávám určitě. A zkusím aspoň z té špaldové. Takže možná ještě špaldový vinecký. Já jsem teda dělala i klasický vinecký. No a moc toho nezůstalo. Jo. Můj problém je ten, že vždycky to tady nechám ochutnat, ale moc toho nezůstane. A nevím, jestli mě slyšíte, protože holky řádí, že? Takže já si jdu udělat hlavně ten seznam, protože poslední dobou, co si nenapíšu, to nevím, to zapomínám, takže co není v hlavě, v nohách, že? Tak já tady mám ještě 2 úkoly, nebo respektive 1. Tohleto, jak jsem vám ukazovala, tak to jsou slupky od pomeranče a už je tam mám v té sklenici tak ty 3 týdny. A možná malinko víc, takže potřebuju to přendat, ten nálev, do nějaké sklenice nebo do nějaké nádoby se šprychátkem, abych to mohla používat na čištění v domácnosti. Takže to potřebuju udělat. No a potom, jak jsem vám ukazovala ten návod, jak si dělat domácí osvěžovač, tak v podstatě já jsem to dělala teďka ještě znovu. A měla jsem to tak 2 týdny. Tohleto v lednici. A úplně nádherně to tu lednici provonilo. Jo, on ten nálev postupně potom se bude ztrácet, nebo já nevím, vypařovat, nebo vlastně nasávat, budou to nasávat ty kůry. Ten osvěžovač vzduchu je fakt skvělý, my ho máme na záchodě a já se nemůžu vynachválit, takže je to taková navíc ještě zimní vůně, takže myslím si, že tohle to budu dělat častěji. No a moje večeře, jak jinak, salát a k tomu si dám jednu tady tu, co to je, placku. Jsou teda větší, než měly původně být, ale tak dělal to manžel, tak mu to prominem, protože fakt je to hrozně moc dobrý. Cítíte tam teda hlavně tu pohanku a toho tuňáka. Tohleto holky nevím, jestli úplně budou jíst. Každopádně už tam jedí bramborovou kaši, co od toho oběda. Tak přesně, jak jsem předpokládala. Já jsem ze salátu měla... Ani nemluvím, kolik jsem měla ze salátu. Tak moc na mě toho nezbylo, no. Tak, já vám jenom v rychlosti přejedu nákup z Lidlu. Chystám se ještě udělat nějaký roll cukrový a to je vlastně teda nepečený cukrový, takže je tam potřeba kokos. A chci byly tady ty arašídy, tady ty wasabi byly poslední, jsou teda v těstíčku. A potom ještě s paprikou, tady myslím nějakou vacky. A tady to 0,5 kg oslených pražených arašídů, už nevím, ale to mám teda k Vánocům. Klasický žervé, to beru vždycky, mozzarellu, tofu, debrecínskou pečení a chorizo. Pro holky tady ty bobíky a pak mám ještě různý termixy. Klasický bílý jogurt, mlíko čerstvý, brusinky, 2x sušený meruň, to mám taky vlastně do jednoho receptu.
tady ten chleba, nějaký jogurty, už mám něco i v ledničce, to brokolice, arašídy, tomu ještě nějaký okurky, papriky, tady ty kaky. No, ovoce jsem teďka moc nebrala, protože včera byl Mikuláš a hodně toho dostali holky od dědy, od baby. Manžel si vždycky přeje tady ty celozrnné bagety. Jedna, myslím, stojí 8 korun. A potom, co ještě hodně si oblíbili holky i manžel, tak jsou tady ty sírový rohlíky. Jeden stojí, myslím, 8 korun. A je to taky hrozně moc dobrý. Takže něco podobného, myslím, když si prodával nebo prodává Globus, tam jsem dlouho teda nebyla. Takže na tom rohlíku je teda roztavený sír. Musím se s vámi podělit o jednu vtipnou historku. Mám v Olomouci oblíbený sekáč, kam chodím tak jednou ze 2 měsíce. Dneska jsem to jenom přejela, protože za prvé mrzlo, byla jsem nabalená, nechtěl jsem nic zkoušet, ale líbil se mi tam jeden taky lehčí svetřík do růžova. Bylo tam vlastně označení Pepko, což mi nevadilo, myslím, že byl totiž ten materiál. Tak jsem si říkala, tak jako vypadá to, že to je dlouhý, dostatečně široký, tak si to vemu, nebudu si to zkoušet. No, představte si, doma jsem si to zkusila a to by mě v životě nenapadlo, že mi to nebude přes hlavu, jo. Přes obvod hlavy, já to prostě nedostanu přes hlavu. Takže jsem se začala smát, říkala jsem si, Ježíš Maria, to prostě by mě fakt tohle to nenapadlo. Takže ode dneška si fakt zkouším všechno, i kdybych na sobě měla, já nevím, milion vrstev, takže radši to vyzkoušet, než to prostě mít fakt ničemu. Takže v podstatě já teďka ten svetr mám opravdu k ničemu. Ještě vám dokázat jednu věc, kterou jsem kupovala v Lidlu a z které mám teda úplně největší radost. Je to tady ten vánoční svícen nebo stojánek. Je takový veliký, no v té krabici to nevypadá. Je to na ledku, je tam časovač, 10x teda ledka a je to takový teplý, hřejivý světlo. Byl to poslední kousek, stalo to 299 z 350, to bylo slevněný. Podle mě je to i veliký a je to hlavně oboustranný, takže v podstatě to můžou vidět lidi zvenku, i holky tady odsud z pokojíku a opravdu se mi to hrozně líbí, to dřevo. No a dřevo je dřevo, že? Takže opravdu hrozně hezký. Z toho to mám dneska úplně největší radost. Tak já vůbec nevím, jak to tam bude vypadat, protože mám tady umělý osvětlení, ale v Pepku jsem si ještě koupila tady ten povlak. Ty dva vlastně. Jeden stál 29 korun a je to klasický rozměr 40x40 a přijdou mi takový hezký vánoční. Měli tam ještě s různýma vločkama, ale mně se líbily tyhle dva. Takže jsem si řekla, že si to tady ještě vyzdobím. No a potom ještě v Pepku tady ten stromeček, nebo ty dva stromečky za 19 korun. To buď dáme na stromeček, anebo to pověsíme vlastně na záclony, takhle to děláme vlastně každý rok něco podobného. Asi 3 týdny zpátky jsem si v Pepku koupila i tady tu sadu zvonečku, je tam 12 za 49 korun. A zase jsou dřevěný, já prostě miluju všecko, co je v tom dřevě, nebo fakt dřevěný výrobky. Já jsem ještě našla taky nějaké zvonečky, myslím si, že to mám z Lonska. Jo, mám to krásný. Tak, taky oříšky, které ještě budeme slepovat. Můžu víc, co ty bohu? Úplně neuvěřitelný. Počkej, Nelly, já to tady musím trošku poklidit. Ale teda strašně se mi líbí tyhle ty stromečky. Ty stříbrný. Ty vlastně poslední, co jsem kupovala. Pardon. Tady holky hádají. A asi ještě si půjdu pro další a vyzdobíme možná i v kuchyni záclonu. A i na tom stromečku si myslím, že to bude krásný. Je to docela i veliký. Tak, jdeme na zdravé linecké. Tvaroh, špaldová mouka, med a trocha vody. T
se, to jsem zvědavá, co z toho vyleze. Potvrdilo se mi to už loni i předloni, že zdravý cukroví prostě není dobrý, já nevím, já ho teda absolutně neumím připravit, protože tohle to se absolutně nepovedlo. Vůbec, jo. Každopádně tohle to vám nedoporučuji zkoušet s tím tvarohem, s tou špaldovou moukou. Jak říkám, třeba máte jiný recepty, lepší recepty, ale já už jsem zase otrávená z toho, že to prostě není dobrý. No. Mám ráda, že jsem to dělala z poloviční dávky, protože jinak by mě asi fakt už mrzklo. Takže tohle to ne. Ještě tady mám něco málo, co už se vůbec nepodařilo, takže tohle to mám prostě na prd. Aspoň, že se mi povedl tady nepečený chlebíček ovocnej, který je výborný. Ten vám určitě můžu s klidným svědomím doporučit, ale tohle to ne. Takže já ještě udělám nějaký zdravější roll cukrový, tak jednu, dvě varianty a tím jsem skončila. Budu dělat fakt klasiku. Klasiku linecký, klasický nějaký slepovaný, ale špaldová pohanková mouka určitě ne. Tak, ani nevíte, jak mi to hrozně štve. Že tady člověk tráví půl dne prostě v kuchyni a... A tak no, takže tak to někdy je. Mami? Ano? Já si pojím se snad se mlejnou. Jo, chvilinku, jo? To jsme dlouho neměli, to je pravda. Takže hezký večer při pátku, už máme půl sedmé, takže je doba večeře, já teda chystám večeři pro holky. Dneska si přáli šunku, sýr a rohlík se sýrem, jak jsem mamku zvala z toho Lidlu. To jim strašně moc chutná, by se mohli prostě utlouct. A já tady dojídám takový ty karbanátky, já tomu říkám karbanátky, ale jsou to ty pohankovo tuňákovi, omluvte můj lak na nechty, ale prostě celý den tady uklízím. Umývám ruce, jo, takže ten lak už vypadá prostě hnusně, ale nebudu to teďka řešit. Prostě. Konečně mamince přišel stoleček. Nevím, co tento týden se mi podaří natočit, protože muž má dovolenou a já úplně ho nechci moc prudit, že budu všechno točit a tak, znáte to. Prostě nejradši si točím, když jsem tady sama, případně s dětma. Ty jsou na to už v podstatě zvyklí, ale takhle prostě mluvit na kameru před manželem, jako jakdy, no, něco se dá. Teďka mi ještě DPD dovezl balíček, já jsem si objednávala vlastně takový malinkatej stoleček na počítač, protože bychom teďka měnili, krom teda ložnice, kterou ještě doděláváme, vidíte, že tady čekáme na skříň, máme tady takový krabice, nevypadá to moc dobře, ale už příští týden bude i ta skříň do ložnice, ale ať se vrátím do té kuchyně, tak tam vlastně předěláváme jakoby jídelní stůl, potřebovali jsme trošku větší a my jsme to doteďka měli v podstatě na takový, nebo měli jsme to vlastně na tři místa na sezení, takže potřebujeme samozřejmě k Sára roste, už bude mít v lednu 2 roky, tak už nemá žádnou jídelní židličku, už v podstatě sedí s náma, takže jsme chtěli změnit i stůl, budeme ho mít větší a budeme ho mít jinde. Chci mít svou, nebo takový svůj malý stoleček, takže jsem si objednala Zisku, takový černý, úplně jednoduchý, minimalistický, tak uvidíme, třeba se ho dneska ještě podaří složit, jsem prostě taťku. Zítra bychom měli jít na vánoční jarmark do školky. Na to se taky moc těším. Včera jsem se ještě pokoušela o pařížský rohlíčky. Nebudu vám to ukazovat, protože se mi to úplně nepovedlo podle mých představ. Manžel říká, že to je teda dobrý, ale jako úplně ten tvar, no. Jako není to, myslím si, že publikovatelný pro úplně. A ještě jsem dělala takový ořechový, cukrový, takový ty... Prostě vypadá to jak ořechy, jo? Ale přijde mi to zase hrozně sladký, jako nevím. A to jsem tam ještě dávala mín cukru, než tam mělo být, jo? Já nevím, já ráda peču dezerty, buchty, něco prostě vymýšlím, ale já to cukrový prostě nerada peču. Já nevím proč, já na to úplně nejsem. Nevím, mě se vždycky třeba povedou vanilkový rohlíčky, linecký, a to je asi můj strop. Občas prostě zkouším nějaký to nepečený. A experimentuju. A něco samozřejmě dostaneme od babiček a tak, takže nebudu to prostě zase vůbec jako letos přehánět. Ale ještě to nepečení nějaký zkusím. Pak jsem ještě dělala ten nepečený chlebíček, ten je to hrozně dobrý, ten ještě určitě před Vánoci udělám, protože už je skoro snězený. A ten se musí dělat těsně před Vánoci.
No a dneska máme, tady jde vlak, dneska máme na oběd králíka ze včerečka. Normálně jsme to nahodili do pekáče a prostě výborné jídlo z rýži, takže dneska k tomu udělám akorát čerstvou rýži a možná udělám nějakou narychlovku polívku, to ještě uvidím, jak nám to vyjde. A teď jdu fakt to tady poklidit a využít toho, že je zase muž doma a jdu se podívat, já si myslím, že skládli už ten stolek. Tak, hurá! Jsem z něho úplně nadšená, protože konečně tady budu mít takový svůj minikoutek. Takže takovej pěknej. A dostříhala jsem video. Tak mám z toho radost. Tak já vám to musím ještě rychle ukázat, než to poneseme teďka do školky na besídku. Tohle to jsou ty ořechy, jak jsem se vám zmiňovala v tom vstupu ve vlogu, že jsem dělala. Namáčela jsem to vlastně v čokoládě, mělo to být původně nepečený, ale to se mi nějak nepozdávalo, tak jsem to stejně šupla do trouby na chvilku. A mám ještě jednu část, kterou jsem plnila krémem, takže tohle jsem jenom namáčela teda v čokoládě. Myslím si, že tohle je dobrý, ale mohlo by to být méně sladký teda za mě. Takže ahojky, dobré ráno, dneska máme 12. prosince, 12. 12. svátek, myslím, mají všechny Simonky, takže všechno nejlepší. Já jsem před chvilkou přiběhla ze školky, prostě to je standardní, že jo. A včera jsme byli ve školce na té besídce, nebyla to teda konkrétně přímo besídka, jmenovalo se to Vánoční jarmark a dílny, že jsme vlastně tvořili i nějaký vánoční ozdoby, vyráběli všechno možné, bylo to strašně hezký, dávali jsme si tam i svařák, punč, potom pro holky tam bylo horký džus nebo horký jablko, taky hrozně dobrý, samozřejmě všechno šíleně sladký. Takže jsme si tam vyrobili nějaký výzdoby, nakoupili jsme si tam nějaký výrobky, co vlastně tvořili děti, aby jsme vlastně podpořili vždycky nějakou tu třídu, protože u nás tady jsou 4 třídy těch dětí, takže v každé jsme něco dělali, něco jsme si tam teda pokoupili. Hezká nálada, fajn atmosféra, hrozně hezký, holkám se vůbec nechtělo domů, odcházeli jsme teda jako skoro poslední, to je klasika, že jo. Takže tohle jsou ozdoby, které jsme si teda zakoupili ve školce. Vyráběli to děti. Takže tohle se mi moc líbilo. A pak takový stromeček. Takový hezunkej. Takový prostě nápady jako se šiškama. Mě by to prostě asi nenapadlo. No. Takže takový jako fakt roztomilý. Přemýšlím, kde to dáme. Takže to se mi líbilo. A potom ještě Lenka si vybrala takovýho andělka na pověšení. A potom jsme si tam ještě kupovali nějaký bylinky usušený a křížali v takovém pytlíčku, taky hezký. Dneska budeme asi dělat játra. Myslím, že tam mám krůti nebo kuřecí. Vlastně na cibulce z rýží. Manžel teda má ještě pořád dovolenou, takže jdu toho zase opět využít. Jdu něco poklidit, pak jsem chtěla chvilku něco stříhat, protože chci ještě ty vlogy vlastně dodělat do Vánoc nebo jako tady tento rok, tak nějak, aby to bylo skoro aktuální, no, že ten zkus, ten týdenní už je lepší, no, než měsíční a tak. Takže na to makám a potřebuji teďka ještě dodělat nějaký další věci, co se týká úklidu, a takže fičím. Já jsem to musela na chvilku zapnout a odpoledne si berou babi a děda holky do města. A ještě dneska teda čekám balíček z Lidlu, mám je to přivíz Pepelka mezi 1. a 3. A tam jsem vlastně objednávala Ježíška pro manžela, není to vůbec nic tajného, protože jednak zaprvé se nekouká už na moje videa, i když na to pečení perníčku, jak jsem to sestříhala, no to se je teda koukal, jak tam bylo i to rodinné focení, protože ho to zajímalo, jak tam bylo moc vidět. A vždycky mi říká, že to nezabírám. Takže tam jsem vlastně objednávala tepláky, mikinu, nějaký tričko. Jo, a já jsem si tam vlastně ještě přihodila takový vánoční tričko, takový šedý,
s krátkým rukávem, tak na to jsem hodně zvědavá. Měli teda jenom M-ko, tak já doufám, že mi to bude. A potom jsme tam ještě kupovali Ježíška pro holky, takovou, ne stavebnici, to není stavebnice, taková železnice s vláčkem tuším a vypadalo to moc pěkně. Stalo to asi 600 a to teda bude jako druhý dárek, takový hlavní pro holky. Jinak nechceme to přehánět, jak už jsem říkala v nějakém vstupu, protože pak ještě to navazuje leden, únor, že mají svátek a narozeniny a tak. No, takže na to jsem hrozně moc zvědavá, co to přijde a jak to vypadá. Já si myslím, že ten Lidl má jako dobrý, kvalitní věci. Zatím jsme byli vlastně se vším spokojení, dá se říct. Určitě. Tak já jsem říkala ráno, že holky teda jedou s dědou a babi do města na kolotoč a vlastně užít si vánoční atmosféru na náměstí a my jsme se rozhodli, že s taťkou půjdeme taky. No, myslím, že jsem vám tam říkala ráno, no prostě. Já si to prostě nepamatuju, ale my teda pojedeme taky, akorát pojedeme o autobus později, aby jsme se tam nějak nepotkali, protože holky se chovají prostě úplně jinak, když tam jsou rodiče, když tam jsou babi, děda, prostě úplně jinak, takže nechci, aby nás jakoby viděli. A tady mi se neprobudila Sárinka. Já jsem vlastně letos ještě punč na náměstí v Olomouci neměla, akorát teda včera v té školce. Ach jo, no a přišel mi dneska ten Lidl, balíček avizovaný, takže vám to ukázat rychle, co jsem objednala, protože manžel šel do školky pro Nelču a za chvilku se vrátí, tak ať to stihneme. Jinak jsem tady teďka douklízela, umyvala jsem koupelnu, prostě všechno tady možný různě, takový malý předvánoční úklid, dalo by se říct. Tak, rychle, ať to všechno stihneme. Tohle je ta hračka, co budou mít Nelča se Sárou společnou. A je to ta železnice nebo vláček od 3 do 8 let. Je to teda pěkně těžký, takže jenom takhle to ukážu rychle. A je tam v podstatě jenom ten vláček, mám pocit. A zbytek si vlastně dokupujete, ale mně se to líbilo. Myslím si, že to vypadá hodně kvalitně. Mám tady Mikču pro muže. Vzala jsem XL-ko, protože my už tam ty věci máme vyzkoušený, že tak nějak jako to sedí. Myslím si, že to je takový ten jeho styl, který mu sedne a který se mu líbí, takže taková Mikča. A potom tady mám tohleto tričko. Vždycky to fotí takový fešáci, že? Taky XL-ko. A teď se tady dívám na ten materiál. Taky to vypadá solidně, slušně. Je takový. Není to teda termo, tohle myslím by nemělo být termo. Jsme totiž minulé objednávali termotrika. No a klasický tepláky. Jo. No a potom tady mám já jeden takový malý, drobný dáreček. Tady to vánoční tričko. Já jsem chtěla strašně dlouho vánoční tričko, už minulý rok. A nechtěla jsem úplně svetr, protože, nevím, mám pocit, že se to fakt nějak moc nevyužije. Jako ne, že by se tričko využilo líp, ale prostě mě tričko připadne lepší než svetr. Asi tak. A mám teda M-ko a já si ho půjdu za chvilku zkusit a doufám, že mi bude, takže vám potom řeknu. A šedá, to je moje barva, takže to jsem moc ráda. Takže aspoň něco pro mě, myslím, že stálo 100. Tak mám na sobě vánoční tričko a je mi teda úplně skvělé, jako fakt padne úplně dokonale. Fakt jsem se to trošku bála, protože on je to taky takový nevyspytatelný. Minule jsem se trošku napálila, nebo no, ta podprsenka moc nedopadla, ta sportovní, ale tohle to je super. 86% bavlny jsem se dívala a přemýšlím, jak bych vám to ukázala, abyste ho viděli jako celý, tak najít nějaký zrcadlo. Mimochodem tady ty legíny, Start Now, pamatujete si to z videa o hubnutí, tak ty mám teďka na sobě a já v nich teďka strašně ráda chodím doma, jsou pohodlný. A když jsem si je tehdy kupovala v Lidlu, vlastně začátkem ledna, kdy jsem měla o, já nevím, 26 kg víc, tak teďka jsou určitě lepší, jako sednou mi líp, jsou příjemnější. Takže a jsou hrozně dobrý, fakt úplně úžasný legíny, jo. No a mám pocit, že ještě zaštihuju. Tak, takže toto je to tričko, snad to vidíte. Tím, že mám pod tím tu košilku, tak nic moc, ale košilku říkám. Postavím vodu na čaj, ulice venku zní tak tiše, je 5 a večer už začal.
jen praskání ohně je slyšet. Konečně zase spolu, na oknech námraza a my u jednoho stolu, na loňský rok jsme navázali. Jestli si můžu něco přát, v balicím papíru, Vánoce na míru. Jestli si můžu něco přát, probudit zás to dítě v nás. Už nelítáme tam a zpět, ve vzduchu je to tajemné, co si sníh zakryl.